Ahoj Viktoriáni, reprezentační přestávka je za námi stejně jako další dvě kola Sinot ligy. Před námi je domácí souboj s Baníkem Ostrava a také nový díl videomagazínu Red and Blue. Kromě sestřihů ze zápasu s Dukulou Praha a se Slovanem Liberec se můžete těšit na výsledky mládeže a žen, rozhovor s kustodem Václavem Radou a také s obráncem Václavem Procházkou. Je toho před námi hodně, tak jdeme na to. Druhý díl Red and Blue právě začíná. V šestém kole Sinot ligy přijela do Dusan Areny do té doby neporažená Dukla Praha a Viktoriáni to chtěli hned od začátku změnit. Plzeň v utkání zahrávala většinu standardních situací hodně nestandardně. Kolářových je bylo ke zpracování míče pár centimetrů, Chramosta se sice prosadil, ale z offsideu. Dukla se do první vážné situace dostala ve 23. minutě a hned z toho byl gól. Po centru Hanouska se trefil Vogel. Viktorii inkasovaný gól nerozhodil a domácí hráči dál zkoušeli překonat obranu hostů. Limberský trefil pouze zeď, Vaňka vychytal brankář Rada. Na vyrovnání téměř vyprodaná Dusan Arena čekala do 49. minuty, kdy se dostal ke střele Ondřej Vaněk. Rozhodnutí přišlo v 61. minutě. Hrošovského centr našel hlavu Procházky a míč se od tyče odrazil do branky. Žádný další gól už nepadl a tak Viktoria porazila Duklu Praha 2-1. Kompletně a perfektně připravené věci pro hráče jak na tréninky, tak na zápasy. Pro někoho možná neviditelná práce, když se ale zeptáte hráčů, bez kustoda to prostě nejde. Tím plzeňským kustodem je Václav Rada. Vašku, ahoj, jak se máš? Ahoj, Jirko, v pořádku. Rovnou se zeptám, jak dlouho děláš pro Viktorii? No, teďko už 13 let. 13 let, dlouhá doba, jak se člověk dostane k práci kustoda? No, tak to je spíš trošku o štěstí, zrovna. Bylo volné místo a byl jsem po ruce, takže asi takhle. Můžeš nám vlastně trošku popsat, jak probíhá tvůj pracovní den? Trošku to zúžíme, když je hrací den, když je zápas. Když je hrací den, tak samozřejmě, jako ono dá se říct, jako jakýkoliv den, prostě přijít zavčasu, to znamená půl osmá, do 8 hodin a začít pracovat, připravovat. Co znamená, co všechno tady připravuješ? Co to znamená? Prostě už dopoledne je trénink, vlastně rozcvičení, takže věci na trénink, aby všechno bylo v pořádku, aby hráči prostě přišli, vzali si svoji romátku a no a potom odpoledne vlastně připravuješ zase na utkání. Mimo drezu a věci pro hráče děláš ještě míče, fukáš a tak? Samozřejmě připravit míče, připravit pro rozhodčí, no, různé věci, já nevím, ručníky třeba, tabuly, aby byla nabitá na střídání. A ty jsi s Viktorií hodně cestoval, taky když se hrály evropský poháry, jako jeden z mála jsi užil úplně všechny ty výjezdy, Bešiktaš, Istanbul až po Ploješť. Máš v hlavě nějakou jako speciální vzpomínku na nějaký zápas třeba? Tak vždycky většinou teda zůstanou v paměti ty vítězný a ty důležitý, jako když se postupovalo do Ligy mistrů nebo i do Evropské ligy, takže tyhle ty zápasy. No. Ty jsi si taky evropský zápasy užil za Duklu Praha, jak na tohle vzpomínáš? No tak to už, abych řekl pravdu, tak to je hodně dlouho, takže nějaké vzpomínky jsou, ale to už je, to je doba ledová, takže. Ty jsi dřív hrával taky jako obránce, jestli se nepletu, za Vítkovice, za Budějovice, pak přišlo zranění vážný, co se ti stalo? Koleno prostě nevydrželo a v té době prostě čtyřikrát jsem byl na operaci s kolenem. V té době samozřejmě rehabilitace a fyzioterapeuti prostě nebyli na takový úrovni, takže ve 24 letech konec. Ne. Potom teda za čas přišla nabídka na Plzeň. Dá se říct asi tak. Ne. Když se vrátíme sem do kabiny, ani nemusíš jmenovat, ale je někdo z hráčů, kdo má třeba nějaký speciální požadavky, úplně něco jako pikantního? Tak já si myslím, že úplně tak speciálního vyloženě ne, akorát někdo chce samozřejmě v různý velikosti, někdo chce M, někdo L, aby si se prostě v tom cítil dobře, takže spíš jenom tohle takový. Vašku, já ti moc děkuji, že jsi s náma strávil čas v Red and Blue, měj se hezky a zase příště. Taky moc krát děkuji, ahoj. Z 10 zápasů 2 výhry, 6 proher a 2 remízy. To je zatím nepříliš povedená bilance juniorky FC Viktorie Plzeň. Poslední nerozhodný výsledek si západočeští mladíci připsali v tomto utkání s Brnem. Gól Viktorie vstřelil z penalty Černý. Zápas skončil 1-1.
Daří se naopak u 15, která z 6 odehraných zápasů hned 5x vyhrála. Naposledy si výběr trenéra Ludvíka Fremuta poradil se Sokolovem a vyhrál Vysoko 8-3. Tým do 13 let má za sebou vysokou porážku se Spartou a také přestřelku s Bohemians Praha. Úspěšně do své soutěže vstoupily starší Žačky, které vyhrály oba odehrané zápasy. Red and Blue pokračuje. Viktoria nezapomíná ani na ty, kteří měli v životě méně štěstí. Proto už před 3 lety vznikl charitativní projekt Viktoriánské srdce, který pomáhá jednotlivcům, ale i institucím v čele s registrem dárců kostní dřeně, centrem Hájek, fakultní nemocnicí Plzeň a mnohými dalšími. Projekt, do kterého přispívají především partneři klubu a fanoušci, vydělal už přes 1 000 000 korun. Jednou ze zapojených organizací je také nadace Propojeni. Za její asistence byl z peněz generovaných viktoriánským charitativním projektem v minulých týdnech zakoupen nový invalidní vozík pro mladého fanouška Pavla. Ten se setkal také se svými oblíbenými fotbalisty. Tak je super, že Viktorka tyhle ty akce dělá a já jsem rád, že jsem se jich mohl zúčastnit a bylo příjemné setkání s tím klukem, tak věřím, že jsme pomohli dobrý věci. Plzeňský klub udělal radost také 11-letému Honzíkovi, který trpí vážnou poruchou autistického spektra. Ten si kromě zážitku ze setkání s Pavlem Horvátem a prohlídky Dusan Arény odnesl také obraz plzeňského umělce Josefa Rataje. Jednoznačně souhlasím samozřejmě, já si myslím, že si musíme najít cesty i k jiným fanouškům, než jenom který sem chodí pravidelně a myslím si, že se dost teďka otevíráme veřejnosti a myslím si, že to i na těch návštěvách je vidět, takže jen dál a jen houšť. Po reprezentační přestávce jeli hráči Viktorie bojovat o ligové body do Liberce a od začátku zápasu byli aktivnější. Už v 9. minutě poslal Plzeň do vedení Pilař, který byl ve správný čas na správném místě. Zvýšit náskok mohl Chramosta, ale nejdřív ho vychytal brankář Kolář a ve druhém poločase nedokázal usměrnit prudký centr mezi tyče. V brance neskončila ani hlavička Petržely a neproměněné šance nakonec plzeňské hráče mrzely. Po chvíli totiž vyrovnal Šural a Viktoria tak remizovala v Liberci 1-1. Dalším hostem, kterého vyspovídáme v Red and Blue, je obránce Václav Procházka. Vašku, ahoj. Ty si během reprezentace volno neměl, naopak jsi vychutnal tu parádní výhru nad Nizozemskem. Jaký to bylo? Tak určitě výjimečný zápas, výborný fotbalisti proti nám a tím, že jsme vyhráli, tak jsem si ten zápas hodně užil. V tomhle díle Red and Blue jsme viděli 2 sestřihy zápasů s Duklou Praha a s Libercem. Můžeš nám je oba popsat, nejdřív Duklu Praha? Tak tím, že jsme prohrávali místo toho, aby jsme šli do vedení, tak ten zápas jsme si udělali o dost těžší a samozřejmě jsme hrozně rádi, že před domácíma fanouškama jsme dokázali ten zápas otočit a získat 3 body. A teď naposledy teda Liberec? Hodně těžká práce v Liberci, Liberec hrál velmi dobře a důrazně a samozřejmě velká škoda, že po vedení 1-0 nám soupeř vyrovnal a my už jsme nedokázali na to odpovědět a nevezeme se 3 body. Velká škoda, za chvilku nás Vince Procházka pozve na zápas s Baníkem Ostrava. Ještě předtím mám na tebe připravený takový dotazník. Prosím tě, odpovídej první, co tě napadne, jo? Červená nebo modrá? Červená. Gól nebo výhra? Výhra. Titul nebo hráč roku? Titul. Nejkrásnější místo v Plzni? Náměstí. Nejkrásnější místo v kraji? Plzeň. A nejoblíbenější tým na světě tvůj? Inter Milan. Kdo je podle tebe pan fotbalista? Pavel Horvát. Máš před zápasem nějaký rituál, jestli jo, tak jaký? Nic speciálního nemám. A poslední, máš 5 slov, popiš Pavla Horváta. Výjimečný fotbalista i člověk, na hřišti, v kabině. Výborně, nevadí. Před náma je Baník Ostrava, jaký to bude zápas a proč by měli fanoušci přijít do Dusan Areny? Tak další zápas doma, který potřebujeme vyhrát, zvládnout a já doufám, že se to před vyprodanou Dusan Arenou podaří a získáme 3 body. Vašku, moc děkuju. Dalším hostem tedy Red and Blue byl Václav Procházka, ať se ti daří. Díky, ahoj.
Víc už se toho do druhého dílu Red and Blue nevešlo. Věříme, že jste se i tentokrát nenudili a děkujeme všem za nápady a náměty, které můžete posílat na mail fcviktoria@fcviktoria.cz. To je všechno, do dalšího dílu Red and Blue se mějte hezky.